Ahoj, dneska vám ukážu jedno z nejkrásnějších míst, co jsem kdy viděla. A nebojte, samozřejmě se s vámi podělit i o užitečné informace, abyste se tam mohli podívat i vy. Doufám, že máte rádi film Avatar, protože v dnešním videu uvidíte vznášející se hory. Teda skoro. Tohle místo se jmenuje Changchajie National Forest Park a najdete ho v Číně, konkrétně v provincii Hunan. Celá přírodní oblast se jmenuje Wulingyuan Scenic Area. Národní park Changchajie je jenom její nejnavštěvovanější část. Nejbližší město je asi 40 km vzdálené Changchajie. Má asi jenom 1,5 milionu obyvatel, takže na Čínu dost malý město. Dostanete se sem vlakem nebo klidně i vnitrostátním letem. Ubytovat se můžete přímo ve městě Changchajie nebo ve Wulingyuan hned u parku. Park má dva hlavní vchody. Východní vchod ve Wulingyuan a jihozápadní vchod. Vchody ale nejsou uvnitř parku propojeny žádnou dopravou, takže je podle mě jednodušší bydlet ve městě Changchajie, odkud jezdí místní autobusy k oběma vchodům. Jenom pro orientaci. Na východní straně najdete Yuangjie, což je v podstatě hlavní atrakce, a Tianzi Mountain. Na jihozápadní straně potom Huangshi, kde je daleko méně lidí. V údolí se můžete projít po Golden Whip Stream, což je asi 3hodinová procházka z jedné strany parku na druhou. Všechna zmíněná místa vám za chvilku ukážu. Yangjie je jednou z oblastí, kde jsem nebyla. Jinak na téhle mapě je spousta nepřesností, ale je asi nejlíp graficky znázorněná. Vstupný do Wulingyuan Scenic Area stál loni v květnu 245 juanů, ale o pár měsíců později ho snížili na 225 juanů, což je přibližně 745 korun. Mimo sezónu dokonce zaplatíte jenom 115 juanů. Vstupenka je platná na 4 dny a váže se s vaším otiskem prstů, takže ji nemůžete prodat dál. Autobusy po parku máte zdarma, ale lanovky si musíte zaplatit zvlášť. Jídlo se v parku prodává, ale určitě je dobrý vzít si s sebou nějakou svačinu a hlavně vodu. A pozor na opice. V Changchajie jsem strávila 3 dny a řekla bych, že je to ideálně dlouhá doba. Je tady toho k vidění tolik, že na jeden den je skoro zbytečný sem jezdit. A teď už k mému 3dennímu itineráři. První den jsem začala tím nejturističtějším, Yuangjie. Konkrétně téhle části se říká Avatarské hory, protože je to údajně jedno z míst, kterým se James Cameron inspiroval pro svůj film. Vyjet se můžete výtahem Bailong, což je nejvyšší výtah na světě a nahoru vás vyveze za minutu. Taky můžete jít samozřejmě pěšky, což by mělo trvat asi 2 hodiny. Sice je tady hodně lidí, ale je to základní z Národního parku Changchajie, co musíte vidět. Procházíte se po vrcholcích hor a je tu spousta nádherných vyhlídek. Tahle jedna hora je přes kilometr vysoká a oficiálně se jmenuje Avatar Hallelujah Mountain. Hádejte podle jakého filmu. Kdybyste měli hodně velký štěstí a v údolí byla mlha, tak to opravdu bude vypadat jako vznášející se hora na planetě Pandora. Další atrakcí avatarských hor je tenhle přírodní most, po kterém se můžete i projít. Mě ale mnohem víc uchvátil pohled na ten most z dálky. Tahle vyhlídka je tak trochu tajná, protože tam nebyl vůbec nikdo a přitom nedaleko ní staví autobus. Na závěr jsem ještě sešla dolů do údolí, kde se můžete projít po takzvaném Golden Whip Stream, podél potoka a ve společnosti opic. Druhý den bylo na programu Huangshi neboli Yellowstone Village. Jak už jsem zmiňovala, nachází se na západní straně celé oblasti. Tuhle část vám určitě doporučuji, protože tady v porovnání s Yuangjie bylo minimum lidí. Jezdí sem lanovka, ale nahoru se dá pohodovým tempem být za necelý 2 hodiny. Cestou jsme nepotkali skoro vůbec nikoho. Na vrcholu je pěkná procházka kolem dokola a vidíte tady zase o něco jinačí útvary. Tím nejzajímavějším je Five Fingers Peak, neboli 5 prstů. No a pak je tu zase hromada opic. A nakonec je tu ještě jedna oblast, co byste neměli vynechat. Tianzi Mountain. Jsou z ní krásný výhledy na nespočet horských výběžků. Zároveň je tady ale opět hodně lidí. I sem vede lanovka, ale já jsem se hecla a vyšla to pěšky. Všude psali, že je to jeden z nejnáročnějších výšlapů v okolí. No nic jednoduchého to fakt nebylo. 2,5 hodiny jdete asi 1 000 000 schodů pořád nahoru. Všechny ty výhledy ale byly skvělou odměnou. Původně jsem chtěla jít pěšky nazpátek, ale byla jsem docela vyřízená a nakonec se svezla lanovkou. Což bylo fajn, protože směrem dolů nebyly žádný fronty. A tyhle výhledy z lanovky taky celkem ujdou, ne? Z vrcholu Tianzi mimochodem jezdí autobus přímo na vrchol Yuangjie, takže můžete tyhle oblasti navštívit v jeden den a nejezdit přitom lanovkou nahoru a dolů.
Tak tohle byl Národní park Čangčáče v Kostce. Jestli taky někdy pojedete do Číny, tak vám jeho návštěvu doporučuji všema 10. Pokud jste video dokoukali až sem, tak vám děkuju a budu moc rád, když mi to dáte vidět palcem nahoru a taky odběr mýho kanálu, jestli jste tady noví. Uvidíme se u dalšího videa o Číně. Tak čau!